Ain't shit sweet, ain't shit funny. Look, it's blue tins on my hundreds. Zdar, vítám tě u nového videa a dneska se chystáme na DIY skatepark v Komíně tady v Brně. Je to takový ten klasický skatepark, který postavili nějaký týpci, malý překážky, těžší na ježdění. My už jsme tam jednou byli, asi na půl hodiny, mohli jste vidět něco na Instagramu. Každopádně dneska chceme tam natočit video. Každopádně, já mám kolo naložený tady ve fábi, což je docela průser, protože jsme oficiálně tři. A máme to sice odzkoušený, ale narvat tři kola a tři lidi do fábie. Zní nemožně, ale level Tetris plus, protože jsme to zvládli. Dneska uvidíte. Jedu pro kluky. Hej Fildo, dej to do auta všechno. Tady máš strašně moc práce, já mám furt kolo přední na kole. Točíš, Filda je profesionální Tetris mistr a on to dneska zajebe. Hele, ty jsi říkal, že máš včerejšího ohně z čarodejnic, projebaný tričko někde, ukaž kde. To není někde vzadu. Official, oh my god, díra. Rozbil jsi to, no. Rozbil jsi to, jako ti mám rozbít hubu loktem do kolena. Hej, Fildo, oficiálně Tetris mistr, zabil jsi. Kam si sedne Kuba, pojď nám předvíz, kam si sedne Kuba. Oficiální místo pro Kubu, řídítka v říti, ale já si myslím, že to dá. Počkej, vlastně Kuba už tam je skoro. Oficiálně jsme tady. Nazdar, Kubo. Předveď nám, teda představ nám našeho nového kolegu. Dobrý den, ty seš Dominik Toretto, že? Ano. Ne asi. Nesnale známý Dominik Toretto z Mongose kolem. Dneska zandá Telvip, hej. Bindej kola, pracuj helmu té opraváře komínu a nesel mě. OK, dneska to nebudu úplně moc hrotit, jelikož Filda si taky točí video na svůj nový YouTube kanál. Pokud ho vlastně ještě nesleduješ, tak tady máš odkaz, určitě ho běž podpořit. Takže dneska to bude hodně o něm. S tím, že mohli si všimnout, že vlastně teď jezdím s kazetou. Je to z důvodu, že jsem si po 5 letech předělal hybrid na... Yes. To si dělal prdel. Filda si tady udělal jako menší reklamu na kanál se 180. A já jsem chtěl jenom říct, že jsem si... Ten Be The People Free Coaster Hybrid, co jsem si koupil, tak jsem si předělal na kazetu. Po 5 letech vlastně jezdím s kazetou. Včera jsme byli na pump tracku v Bástru, kam se chci dneska ještě podívat. A tam mě to nejvíc vyhovovalo, neměl jsem průšlap a celkově ten zvuk toho cvrčku, to bylo prostě něco hrozně nostalgického a hustého. A dneska bych chtěl vlastně zkusit triky, které s tou kazetou jsou úplně jiný, neboli třeba i těžší. A uvidíme, jestli mě třeba jdou, jestli opravdu ten free booster dělá 50% mýho skillu, nebo jestli se dokážu s kazetou adaptovat a udělat třeba backwards manual. Tak, já jsem docela rozežděný. S tím, že tady svítí sluníčko jak hajzl, tak máme pitný režim. A tak nějak pomalu začneme. OK, hned jak se uvolní tenhle ten rádius, kde teď dělá Filda serku, tak se na něm zandáme nějaký věci. Dneska to udělám takovým zajímavým stylem. A to bude, že tam vlastně pojedu a furt se budu snažit třeba zlepšovat serku, kterou tam budu dělat. Dejme tomu double pack a pak ho budu dávat třeba do jedničky a tak různě. Takže co nejvíc věcí na tomhle tom rádiusu, kde teď Filda dělá double pack. Uvidíme, jak to dopadne. Takže tady už mohl vidět, jak vlastně pracuju s kazetou. Je to pro mě po 5 letech změna, ale hrozně mě to baví. Musíš prostě šlapat. I ten, jakoby, jak nemám ten průšlap, tak jako je to lepší na otočku, ale zároveň na to musíš myslet, jo, že nemáš ten prostor. Tak jo, jdeme dál. A rovnou! Tiri, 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 tiri.
Di 360 tričko, kde je? 360, oh shit, ty vole, slepí se. Naskakuje aj dole. Ten tady trošku zničil keř. Dobrý? Jo, legenda. OK, takže jak jsem říkal, mám kazetu, tak jdeme zkusit konečně nějaké věci, které jsou s kazetou těžší. První co? Kuba tady dělal jedničku na ten box a half-cap dolů. Miluji skatey, oblíbená věc moje. A jakoby s kazetou to bude něco těžší, já to zkusím. Je to úzký, jak moje prdel, tak uvidíme. A teď největší blbost, co chceš dělat. Je backwards manual. To bylo v pohodě.